Tak jsem se probudil a jsem v podstatě nachystaný vyrazit. Chtěl bych se teda umýt ještě pořádně ve vodě. Nejbližší voda je asi za 20 km. Ráno byla docela kosa, zase 14 stupňů, ale ve spacáku mě už zima nebyla. Já jsem totiž to vychytal. Dal jsem si i čepice, to strašně pomáhá. Jinak teďka jedu, tak trošku náslepo, nebo já zhruba vím kam mám jet, ale navigace pořád nefunguje. O to větší radost jsem měl, když jsem našel značení Eurovelo 9, které vede do Vídně. Když vidím tady to ty ukazatele, kolečka a tak dále, tak mám takový pocit, že tahle část Eurovelo 9 je udělaná ze staré železnice. Mají tu i posazení ve stínečku, ale já jedu dál. Já se chci zastavit až u vody. Tak už se mi tady začíná víc líbit, podívejte se. Najednou je tady stínek, obrovská změna. Po menším bloudění díky nefunkční navigaci jsem se trošku ztratil na těch křižovatkách. Ale už jsem se našel a hlavně našel jsem vodu. Tady jsou informace k tomu kanálu. Je to vlastně kanál z řeky Die. Zasobování polí pitnou vodou a tady to je i slovenský. Mížím se k jezeru, začíná to tu být zajímavé, vstup do vody. Stavidla. No, tady ten kanál vypadá moc hezky. No, psali tam na tom sloupu, že hezky splynul s přírodou. A je tady to jezero, tady to ono. Akorát je to nějak za plotem. No to si dělají srandu. Já nechci, aby to bylo za plotem. Když tak tady je záložní řešení. Akorát je to zamklé. A možná s tama? Podívejte se na tu nádheru, tam jsou lidi. Taká krásná voda. To bude přírodní koupaliště, asi bude placené, ale to mě vůbec nevadí. Jenom najít ten pitomý vchod. Tak jsem se sem konečně dostal. Stálo mi to 9 eur. Já si myslím, že to stojí za to. Tady se bude relaxovat. Tak jsem se tady v tom přírodním koupališti vykoupal pořádně. Já jsem si langoš. To byla taky ještě sranda, protože já jsem se ptal, jestli umí anglicky a oni říkali, že ne. Tak, já jsem jim to řekl německy, ein langosch bitte. No a potom přišlo to nejlepší, když jsem měl platit. Tak, oni mi to řekli německy samozřejmě. Já jsem ale rozuměl, protože já jsem se naučil číslovky. No a teďka oni, já jsem mluvil peníze v peněžence, tak oni začali přemýšlet, jak by mi pomohli, poradili. Potom bylo nejvtipnější to, že ta ženská, která neuměla anglicky, mi to řekla slovensky. Přitom to byla moje Rakušanka. Před náma už je Vídeň. Ten vysílač poznávám. Teďka jedu podél kanálu. Pohoda, žádné bloudění. Podle cedulí a podle intuice jedu. Navigaci už neřeším. Ceduli jsem neviděl, ale něco mi říká, že už jsem ve Vídni. Cyklostezka je tady vedená moc pěkně, mají tady speciální semafory, napojení normálně z cesty na cyklostezku a tak dále, všechno úplně vychytané. Každopádně jsem ve Vídni, takže musím sehnat nějakou vodu a chtěl jsem tu Celtu a přemýšlím, jestli se na ní nevykašlu, protože hledat něco ve velkém městě, to je peklo. Ale zase tady je asi tak 40 outdoorových obchodů. Jsem zadal pitná voda a našlo mi to 400 metrů tady. Tam už jedal. Právě v takových stancích je nejlepší si kupovat ovoce a jídlo, protože nemusíte zamykat kolo, nemusíte nikam chodit. Akorát teďka si nejsem jistý, jestli jdu dobře. Jo, vlastně jdu, já nemám otočenou mapu. V podstatě naviguju pomocí mapy, kterou si posouvám na půl ručně, a kompasu. A je to docela sranda v takovém městě. To začíná, teďka se mi podařilo špatně zahnout a dostal jsem se tady. A pak se musím ještě nějak vrátit zpátky, to bude zajímavé. Vlastně ani nevím, jestli tady kola můžu. Tak něco jsem našel a tohle to jsem fakt nečekal, podívejte se, jak je to. Myslíte si, že tady budu mít Celtu? Takže tady tu Celtu překvapivě neměli. No, ale nechal jsem si poradit a ukázat na mapě, kde je další obchod, kde by mohli mít, takže ještě zkusím tenhle a pak to balím a jedu. Nechápu teda, proč jsou tam dvě červené, ale vypadá to cool.
Auta už stojí, já mám výborně, můžu jet. Tak tady už jsem jednou byl a byl jsem tady dobře, akorát pak jsem blbě zahnul. Už asi když to tady znáte, tak je to v pohodě, ale pro mě ještě k tomu, když mi nefunguje navigace, je to peklo. Tak, další velký obchod už jsem ho konečně našel, jak jsem říkal, poslední pokus a valím. Ale když už jsem tady a vidím, že tady toho mají hodně, tak bych si tady mohl nakoupit i to jídlo a v podstatě všechno. Tak, nákup už mám za sebou, celou tu tam zase neměli, ale našel jsem židličku, kterou jsem si chtěl koupit a už doma. Možná si myslíte, že tohle je Dunaj. Ale to je jenom půlka Dunaje, protože tamhle to je ostrov. No a po obou březích vlastně i po tom ostrově vedou cyklostezky. Tak já bych měl tady někde sjet z toho mostu a vystoupit na ostrově. A já, protože se nemůžu řídit podle navigace, tak si budu jezdit, jak se mi zachce. Vidím, že tady ten ostrov, to je taková oáza klidu, takový park. Fakt je to tady nádherné. Tady máme vodu. A tam plavou lidi. To znamená, že to normálně jde. No je to velice příjemná změna po tom městském provozu, co jsem zažil před chvílí. Tak zajedu zase nahoru. Bych se k ní hned přidal. Ale nechci přespávat ve Vídni. A podívejte se, jak je ten ostrov obrovský. Napadlo mě restartovat telefon s tím, že by se mi mohla rozjet GPSka, což se v podstatě i podařilo, protože teďka mi GPSka funguje. Akorát zase locus map mi pořád padá. Vždycky, když se nahraju mapy, tak spadne. Mimochodem po tom mostě pojedu zpátky na souš. Dokonce i balkon s vyhlídkou tady udělali. Asi protože to je nádherná vyhlídka. A tady je prostě cyklostezka. Mimochodem, on to je ten ostrov. Musím říct, to Eurovelo je mnohem lepší. Dokonce tu máme cyklistické dopravní zácpy. A tady vede cyklostezka přímo skrz tu katedrálu, nebo co to je? Vypadá to, že už opouštím Vídeň. Mám 40 minut, aby se všem zpracoval. Jde o to, že jsem pořád ve Vídni. Pořád obklopen různýma dálnicema, silnicema a tak. A nejhorší na tom, že když pojedu dál a dál, ještě 30 km, to bude úplně stejné. Jsem našel tady tuto krásnou klidnou louku, tam vlastně za tím valem je dálnice. Ale až kusek dál. Už jsem docela unavený. Hladný. Tady máme takovou krásnou plošinku,